13. března se stala další dopravní nehoda na křižovatce u Nové Vsi. Řidič Fordu Mondeo sjížděl z dálnice D8 ve směru od Teplic, na křižovatce nerespektoval značku Dej přednost v jízdě a vjel do křižovatky v době, kdy ve směru od Slaného po hlavní komunikaci přijížděla žena v Renaultu. Oba řidiči byli lehce zraněni, na vozidlech vznikla škoda 400 000 korun.